Tady vložku z CarVerticalu. CarVertical je v novém vzhledu. Každopádně funkce zůstávají. Na CarVerticalu si můžeš za pár stovek zkontrolovat zvinka, jestli tvoje auto mělo nějakou manipulaci s tachometrem, případně jestli bylo bouraný. Třeba jako v případě tady té pětky E60, kterou jsem kontroloval hodinu zpátky mýmu zákazníkovi, kde jsme přišli na to, že auto v roce 2015 bylo skoro o 160 tisíc točený a aktuálně už má skoro 300 tisíc, takže jsme skoro na 500 000 kilometrů. Zároveň jsme zjistili, že auto bylo sice drobně, ale víckrát havarovaný. Má tady spoustu záznamů z nehod. Takže i ty si můžeš zkontrolovat auto, který chceš třeba koupit, jestli nemá stočený kilometry nebo nebylo bouraný. CarVertical není všemocný, ale spoustukrát nám ušetřilo cestu, aby jsme se na to auto vůbec jeli podívat. Pokud bys to chtěl i ty vyzkoušet, dole v popisku pod videem máš odkaz na 20% slevu a můžeš si auto otestovat. Az iskolán meg van érintve, és innen tovább. Végig, Dominik, tovább, és még változtatják. Tak ahoj, máme další den. Včera asi žádný vlogiskovací video není ze včera, ale zjistit si myslím, že to mám hromadu. Že kluci všemožně všechno točili. Tak ve zkratce, je voz videa. Tam bude i včera, mě jsme tam stali včera pod tím odchodem. Moc těch tréninkových jíst nebylo, my už jsme pak zase šetřili gumy, protože samozřejmě mám sebou 22 gum a je to málo. Takže jsme šetřili první 4 jízdy jako nic moc. Trať těžká, ale byla aspoň ta změna i pro ty místní, že se tratila obráceně jako reverse, což se jelo prý naposled před 5 lety, takže jsme měli aspoň něco oproti těm místním, že ty místní ty tam jsou úplně mazec. Takže první 4 jízdy nic moc, 5., 6. už jsem se do toho docela dostával. 2 jízdy jsem tam měl pak pěkný, pak byla nějaká pauza hodinu, protože jsme měli málo gum, tak jsme šetřili. Pak na poslední hodinu tréninku, co jsem vyjel, tak jsem zajel jednu špatnou jízdu, druhou špatnou jízdu a když jsem dojížděl do cíle, tak nám chytlo auto. A já otevřu kapotu, než doběhnu do auta, kde mám pěnový hasičák, tak přiběhne Borka, co tam stojí za cílem a foukne tam prášek. Takže my jsme pak hodinu, možná díl, vyfoukávali prostě všechno z motoru, co šlo. Takže já ani jako vlastně nevím, jak se zachovat s tím práškem, že když někdo foukne do horkého motoru, tak on se všude naškvaří. Určitě není dobrý nápad to polivat vodou, ale prostě vyfoukávali jsme to všemožně všude dlouho. Filtr jsme vyprali a mám klíče. Jsme to vyčistili jsme to na poslední, už mě tam hnali, že jestli nepojedu, tak jsem diskvalifikovaný na kvalifikaci. Zase to bylo tip-top akorát. Takže jsem si vzal 2 kvalifikace, první 72 bodů, druhá byla hezká jízda, ale dostal jsem z ní 50. Nakonec jsem skončil čtvrtej celkově v kvaldě, první 3 Magoři. A z Čechů první. Takže jako kvalda dobrý. My jsme to pak ještě dopasovali to auto, jsme vám rozebírali a nic, jeli jsme v domů večer. A dneska máme neděli ráno, máme zase nějaký tréninky. Mě sem vezou ještě další pneumatiky, že mám málo prostě zase. To jsem dokoupit a nic.
budu tady zase kecat. My valíme na okruh, dneska máme nějaký tréninky docela dlouhý, večer nějaký betly, upřímně už je mi jedno, jak to skončí. A jsem rád, že jsem rád. Budeme doufat, že se něco nestalo motoru, ono s tím práškem to není hned úplně, ono se to může projevit po chvíli, dneska má pršet, tak uvidíme, co to. A hlavně to nedosekat. Összesen nincsenek 150 kiló, és esetenként csak egy ember van 150 kiló benne, tehát annyira változik a... Dominiku, řekni nám, co se stalo. Byli jsme první battle s Pajo Hudečkem a už to zase vypadá takhle, jak to vypadá. Nevím ještě, co se stalo, že Pavel zůstal na trati, mu to asi nejede. Mě poslali zpátky, battle sice vyhranej, ale takhle úplně jsem to nechtěl. A nevím ani, co se tam stalo, já jsem měl rozhodně jednu z těch rychlejších jízd za celou tady dobu, nebrzdil jsem tam nějak zvlášť, neudělal jsem tam žádnou chybu. Prostě najednou před vracákem mránek zděla a byl ve mně, takže nevím, zeptáme se ho. Myslím si, že se ztratil v kouři, ale uvidíme. No. Auto jako nic není, ono to dostalo na dveře a ulít samozřejmě celý ten fender. Takže vydržel tam přesně jeden závod, klasika. Prostě po každém závodě budu lakovat zase půl auta. A jelikož je nás tady málo, tak jedeme rovnou top 4. Ani nevím s kým, že tady je takový bordel v organizaci, že nevím. Hlavně už to chci odjet a jet domů.
technika jiného je Dominik. A cseh bajnok. A srácok egy kicsit későn pattintották el a lőszerünket. Guten Tag. Docela s velkým zpožděním. Myslím si, že od Maďarska už je to měsíc a já nebyl schopný se dokopat, abych to tady dotočil. Ani vlastně nemám sestříhaný druhý díl, ani nevím, co tam mám za záběry. To znamená, já to tady na konci nějak shrnu úplně nejrychlejc, prostě jak můžu. My jsme k Valdu dojeli na nějaký, myslím, že čtvrtém místě. Z Čechů jsem byl první, kvalda byla dobrá. Na konci dne jsme zjistili, že 22 gum nebo nějakých 20 pneumatik je pryč. Je to hotovo. Na druhý den na trénink už nic a drželi jsme si v rezervě nějaký gumy na betly. Ale bylo jich málo, takže zase, když jsem odjížděl na závod, říkal jsem, že prostě tohle nám musí stačit, nebudeme nic víc hrotit. Samozřejmě tam panika, zápal boje, vyvedla se kvalda, trať mi šla, takže jsem začal shánět gumy. Takže jsem dokupoval 8 pneumatik, dokupoval jsem 4 ze Steena, nějaký softový a 4 gumy mi dával Fojtík. Děkujeme Fojtíkovi, tomu jsem ještě neplatil, musím mu je vrátit. Tak byly nějaký tréninky ještě v neděli. V neděli, když jsme tam dali ze Steena tuši, no určitě, když jsme tam dali ze Steena, protože to byly gumy po dlouhý době, který jsem vyzkoušel a jeli úplně neskutečně. Takže prostě na startu, když jsem odhráb, tak jenom kvíkli a jeli a měl jsem problém to normálně na dvakrát rozkopnout na náhozu. Tak mi v druhý jízdě na nich něco luplo vzadu a říkám, a je zase nějaký diferák, něco, nějaký problém, nebo praskla polosa, nějaká novinka. Mě otáhli do depa, nakonec jsme zjistili, že nám jenom vyjel unašeč z diferáku, nevíme prostě doteď proč, nemá důvod vyjet, ale on je celý ten diferák tak poskládaný, že to je obal se 46 M3, samosvor v tom, unašeče z M5, polosy z M3, 8-válcový, že to je takový maglajs, že pro mě ty unašeče nejsou natolik dlouhý, že mají možnost se samozřejmě hejbat, ale neměl by se vycvaknout prostě unašeč, nevím, možná tam je špatná ta pojistka, ten kroužek, nevím. Každopádně já myslel na to nejhorší, nakonec jsme tam zamlátili unašeč a jeli jsme dál, zničilo nám to teda ten plech, který drží tu manžetu na polose, ten nám to smáčklo dovnitř, takže tam nešla nadat manžeta. Takže jsme to tam nějak obalili páskou, protože náhradní polosu jsem neměl. A normálně to dojezdilo. Ve zrychleném tom na betli, já jsem se z top 16 dostal rovnou do top 8. Díky umístění v kvalifikaci v tom 8 jsem chytil Páju Hudečka, samozřejmě jedeme na závody 800 km, aby jsme jeli Čech proti Čechovi hned na začátku, ale bohužel. Já jsem jel lead run, on jel za mnou ve třetí zatáčce, kde se má vyloženě brzdit jenom, to je decelerační zóna, tak
tak mi dal brutální knockout prostě do boku, takže mě to normálně hodilo na dvě kola, nevím, jestli to na tom videu bylo vidět, ale normálně mě to šouplo na dvě kola na chvíli, docela rána jako. Jsme teda zůstali sedět v autě oba dva jak idioti, ale nám bylo striktně řečeno na rozpravě, že v žádném případě nesmíme vylejzat z auta. A byla to docela rána, já nevěděl, jestli mám z auta kompakta nebo ulomený kolo nebo něco takového. A po té akci minulý rok v Rize, kdy se mi utrhlo kolo a já jsem chtěl popojet někam na kraj a všechno jsem ulámal a zvohybal, tak říkal jsem, že prostě budu stát, dokud mi někdo neřekne, že auto v pořádku. Auto bylo v pořádku, je utrhlej lem, zničený dveře zase, prostě půl auta na lakování klasicky, ale nedá se svítit. Jeho to vyřadilo, zlomilo mu to nějakou tyčku nebo nějaký ramenočep. Takže já jsem postupoval do top 4, v top 4 jsem jel s někým z Polska, s S14, jezdil hodně dobře. Já už když jsem koukal na tréninkách, jak jezdí, tak říkám, to je neskutečný, jak oni jezdí, ale asi i já už jsem se někam posunul. Jenom vždycky, když vidím někoho, jak tam prostě letí, tak si říkám, že to je neuvěřitelný. Každopádně ten battle jsem vyhrál. Do finále jsem se dostal s nějakým klukem z Itálie, s nějakou Mazdou RX-7, která měla nějakých 900 kg, 950 kg, jako motokára šílená. Ani neměl takovej výkon, neměl tam turbo, měl tam nějaký LSO poladěný a tomu to jako svištělo. Malinký úhel, ale ten jako to... Moje auto je proti tomu mastodont, já nevím, kolik mám kilo doteď, ale myslím si, že někde mezi 13 a 14 kilama asi budu mít, protože tam ještě spousta věcí kovových a nějak odlehčování se neřešilo. A když si vezmu třeba 300-350 kilo navíc, tak to jsou prostě 4-5 dospělých lidí, jako kdyby mi sedělo v autě, a to samozřejmě udělá obrovský rozdíl. Takže já když jsem jel za ním, tak jsem si zrovna v té části, kde se má brzdit, kde mě pája narval, tak jsem se docela, on mi ujížděl, já jsem se pak hodně přiblížil, trošku jsem se toho lek, tak jsem si levou nohou to přibrzdil, ale přibrzdil jsem si to tak moc debilně, že se mi to prostě kouslo a narovnalo. Takže prostě z toho prvního, z té první jízdy byla nula a v té druhé, když on jel za mnou, tak jel docela dobře, ale myslím si, že by to jako šlo, nebyl jako, že by se nedal neporazit, jenom prostě jsem tam udělal takovou chybu a jedeš rovně, seš hotovej, prostě nula bodů vyřízeno. Takže já jsem skončil celkově na druhém místě, což si myslím, že je pěkný na Maďarsku, i když tam bylo hodně málo jezdců, bylo nás tam celkově 15, tak i tak prostě, i když těch battlů a toho bylo málo, tak furt lepší skončit na pódiu, než prostě být poslední i v tak malém počtu. Takže já jsem z toho docela spokojený. Samozřejmě myslel jsem, že si tam zajezdíme víc, že ta trať je jako dobrá, hustá, bavila mě nakonec. Asi bych se tam chtěl jít podívat i někdy zase ještě. I když se tu jezdí zase normálně, ale i to prostředí, všechno tam dobrý, až teda na tu organizaci, která tam byla jako úplně katastrofální. Na startu byly dvě holky, dávali tam úplně nesmyslný pokyny, aby si spopojil, prostě nastartoval o půl metru a zmatek, nevěděli vůbec, co se děje, prostě někdo tam přijel s vohnutým kolem po betlu takhle, ona už ho hnala na další betl, že nemůže jet do depa. Pak tam někdo mezi betlama přezouval, což se nesmí, no prostě jako šílený věci se tam děly. No tak ať to nenatahu, přivezli jsme si tyhle tři pěkný poháry, CD se začalo dávat i za kvalifikace, za první místo v kvalifikaci, takže dobrý den, nepočítám. Tenhle je za první místo za český pohár a tenhle je za druhý místo v Maďarsku teda. Takže docela fajn závody, máme hodně dobře našlápnuto do sezony, musím říct. Tak asi nezbývá nic jiného, než se do toho pustit a fakt to zkusit a zabojovat. No. Jediné, co nás nejvíc brzdí, tak budou ty pneumatiky, že ty částky za to jsou obrovský.
tím se chci i obrátit na vás, ne jako na fanoušky, aby mi posílali peníze, ale třeba je tady nějaká firma nebo někdo, kdo by chtěl nějakou spolupráci, něco zpropagovat. Místo na autě je, dá se něco vymyslet i na YouTube, když se s tím budu ztotožňovat. Takže kdyby někdo mezi váma takovej byl a byl třeba schopný i třeba byť na jeden závod něco přispět, tak se určitě můžeme domluvit. A nepište mi tam, že vím, že se někdo takový najde, něco o žebrání a podobně. Nevím, jak si kdo myslí, že se schání sponzoři, ale když scháníte sponzory, tak prostě chodíte od firmy k firmě a ptáte se a prosíte, jestli je někdo schopný něco přispět. Takhle to prostě dneska funguje. Málo kdy sponzor přijde a řekne, tady máš peníze, jezdí. Prostě musí si člověk to oběhat a vysnažit se. Já v tom jsem hrozně špatnej. Já to prostě radši poplatím ze svýho. Na tenhle závod jsme měli z velké části pneumatiky od Flexami, který je náš jediný sponzor pro tenhle rok. Nemám nikoho jiného jsme nesehnali, takže díky Flexami jsme mohli ten závod v Maďarsku odjet naplno a jeli jsme to naplno, bylo dost pneumatik, dost všeho, času, tréninku a prostě podepsalo se to pozitivně na tom závodě a na tom výsledku. Takže já moc děkuju Flexami, myslím, že už jsem děkoval několikrát. To je náš prostě jediný sponzor na tenhle rok. Nevíme, jak to bude na další závody a podobně, protože ten budget prostě na ty pneumatiky někde prostě 30 tisíc, 35 tisíc za jeden závod. Což je samozřejmě hrozná palba, to tam nepočítám samozřejmě zbytek, jako jo. A nepočítám ty opravy teďkom potom, jo. My budeme muset udělat kompletní tu termoizolaci na motor, jenom ten kryt na turbosový šestku, zase voleje, svíčky. Budeme muset udělat tohle, jo, na ty dveře se vykašlu. Ty dveře jsou tadyhle prasklý, tadyhle jsou rozlepený celý, já to zase nějak zalepím, zamaskuju, nebudu to řešit, ten práh je poškozený. Nebudu to řešit, ale tohle prostě řešit musím. Jo, ono je to teď slepený, ale nic to nedrží prostě, jo. Je to celý rozbombený. Ten lem s lakem je dalších prostě nějakých 7000, jo. Je toho prostě mrďa, no. Jinak to asi moc neutrpělo, samozřejmě utrpělo to i pod tím, ale nic se nestalo žádnému ramenu ani kolu. Tadyhle je nárazník trochu, ale ten je z nějakého jako mini Volkisu, který jsem ani jako nepocítil nikde. Takže my to teď dáme prostě dokupit zase. Tohle, tamto jenom nějak pošlechtíme, už to nebudu řešit. Už ani nebudeme zadělávat tohle z toho, co jsme zadělávali, protože tady je taková prohlubeň, když to koupím. A je s tím hodně práce, je to zase dost peněz. Někomu, kdo to zadělává, protože koupit se bez toho to nedá prostě, nikdo to nedělá z těch forem. Takže to prostě nevím řešit, že já to auto lakuju pomalu po každém závodě, už nemám to doslova po každém závodě a už mě to nebaví nějak řešit. Chci to udržovat, takže tohle vyměním, ale zbytek prostě řešit nebudu. Jo, nebudu teď lakovat zase celý bok, aby no tady se to taky odštipuje, nebudu lakovat zase celý bok na to, abych to buď já někam prásknul a někdo to do mě prásknul. Takže to nebudeme řešit. Takže tolik asi k závodu. Já jsem ani nekoukal na motor od té doby, co jsme přijeli a ani možná nechci vidět, co tam ten prášek teď udělal, když na to zapršelo a tak podobně. Takže nás čeká teď po víkendu BMW sraz, co tady dělají kluci z My Bimmer World. Tady kousek ode mě, takže tam vezmu tohle, vezmu tam i tohle, prostě pohodovou sobotu, ale chci to teď dát tohle dohromady, protože 18 tu máme v cajku. My jsme měli jet na Gymkhánu jsem nakonec nejel, vykašlal jsem se na to, protože jsem radši doma něco jsem dělal. Ale tohle musím dát dokupy, i tu polosu vyndat zase a podívat se na to, udělat ten motor, tu i termoizolaci, nazdar. A tak prostě, takže já myslím, že už bylo řečeného víc než dost. Doufám, že tam mám nějaký ty záběry a nesmazal jsem si to zjíst, protože livestream zase opět nebyl, i když měl být, ale nebyl, takže vám tam zjíst moc toho nedám, jenom to, co mi natočili kluci, nebo mi někdo poslal.
a my jdeme něco dělat, já vám rovnou natočím další video. Vyjď, Damon, řekni něco. Nic, mějte se a uvidíme se zase u dalšího, čus.